Naše město, ležící uprostřed Brd, se rychle rozrůstá. Víme ale, v jakém městě chceme žít za 4 roky, za 8 let, v roce 2030? Chceme město, které má vizi, ví, co chce a rozvíjí se. Bereme si inspiraci tam, kde se to daří. Dáte-li nám hlas, vytvoříme společně s vámi vizi, která dá do Bříši směr, který přinese zlepšení života pro děti, rodiny i seniory. Věříte-li nám, volte KDU ČSL s podporou nezávislých kandidátů.